Smysly jako zrak, tich, chuť, hmat a sluch nám pomáhají orientovať sa ve svete kolem nás. Optických klamú ste za život videli iste mnoho, ale napadlo vás niekdy, že i vaše uši vám mohou lhát a to, co niekdy slyšíte, nemusí byť pravda? Napríklad poslechnete si, co říká tento pán. Bába, bába, bába. Ano, máte pravdu, říká baba, baba, baba. Ale co říká teď? Bába, bába, bába. Pravděpodobně většina z vás slyšela dada, dada, dada. To je ale špatně. Ve skutečnosti se zvuk ve druhém videu oproti prvnímu vůbec nezměnil, změnil se jen obraz. Tak ještě jednou. Bába, bába, bába. Co teď? Vava, vava, vava? Opět špatně. Pojďme si pustit všechna tato tři videa s originálním zvukem najednou. Bába, bába, bába. Bába, bába, bába. Jedná se o skvělý příklad McGurk efektu, který nám ukazuje, jak to, co vidíme, může ovlivnit to, co slyšíme. Dále po vás chci, abyste mi řekli, kolikrát zabliká naše logo ve videu. Ještě jednou. Viděli jste, že zablikalo dvakrát? Většina by to tak měla vidět. Ale teď, když si to zopakujeme bez zvuku, tak sami vidíte, že je jasné, že blikalo pouze jedenkrát. V tomto případě vám sluch pomátl zrak. Další pokus je vhodný pro více lidí, takže pokud v okolí sebe máte někoho z rodiny nebo přátelé, zavolejte je na chvilku. Zazní dva tóny a vy řeknete, který z nich byl nižší a který vyšší. Poslouchejte. Který byl nižší, první nebo druhý? A co teď? Pokud se porovnáte s více lidma, pravděpodobně dospějete k různým závěrům. Zvláštní, že? Tak ještě jeden další. A poslední. Jak je možné, že slyšíte něco jiného než ostatní? Jde o třítonový paradox, ke kterému dojde, obsahují-li oba tóny nízké i vysoké frekvence. Každého mozek však preferuje a v uvozovkách lépe slyší určitou frekvenci a proto si myslíte, že slyšíte každý něco jiného. Napište nám do komentářů pod video, jak na tom jste mezi více lidma. Teď si pojďme pustit tuto zvukovou nahrávku. Když vám pustím přesně tu samou nahrávku znovu, bude se vám zdát, že pokračuje v místě, kde skončila a stoupá ještě výše. Přísahám, díváte se a slyšíte po druhé úplně to samé, jako jste slyšeli před několika sekundami. Klidně si to ověřte posunem videa nazpátek. Teď poslouchejte tuto melodii. Zní to, jako by se zrychlovala, že? Pokud bych ji nechal dále hrát, bude se zrychlovat do nekonečna. Tento fenomén je známý jako resetův rytmický jev, který vytváří iluzi trvale zrychlujícího se rytmu a vzniká tak, že se rytmus pomalu zrychluje a když dosáhne určité rychlosti, je nahrázen rytmem pomalým, který se znovu zrychluje stejným způsobem. Náš mozek však není schopen registrovat tuto náhradu pomalejším rytmem a my tak máme pocit, že se rytmus zrychluje stále do nekonečna. Tak co, věříte ještě svému sluchu? Pokud se ti video líbilo, budeme rádi, když nám dáš palec nahoru, budeš ho sdílet mezi své přátelé a přihlásíš odběr našemu kanálu. Tak už nepřijdeš o nic důležitého. A pokud naši tvorbu chceš podpořit například pozváním na kávu, najdeš nás na Patreonu. Velmi si tvé podpory vážíme.